Ahoj všichni fanoušci opavského basketbalu, já jsem Dalibor Žídek. Já Dominik Janoš a společně vás budeme uvádět některými díly podcastu Mezi koši. Dnes tady máme ostravského rodáka Kubu Slavíka, ten aktuálně nastupuje v základní sestavě opavského celku. Kubo, ahoj a díky, že jsi přijal dnešní pozvání. Ahoj a díky za pozvání. Kubo, na začátek tady máme s Dalim pro tebe takovou anketu. Jsi připraven? Ano. KFC nebo McDonald? McDonald. Kolo nebo brusle? Brusle. Euroliga nebo NBA? Euroliga. A jedna taková těžší, na kterou si musí trošku víc přemýšlet. Opava nebo Ostrava? No, záleží jak v čem. Ve sportu? Ve sportu Ostrava. Dobře. To je překvapivá odpověď. Kubo, na začátek bychom se určitě chtěli podívat na tvé dětství. To znamená, jaké jsi ho měl a jak jsi se basketbalu dostal? Tak dětství můžu říct, že jsem měl vlastně skvěle. Měl jsem skvělou základnu vlastně od rodičů a tak jsem se vlastně dostal i k tomu basketbalu, protože mám vlastně staršího bratra, který už od mala hrál basketbal. Takže vlastně ten basketbal v naší rodině byl už od toho vlastně od mého útlého věku, kdy jsme vlastně s mamkou jezdili na zápasy od bráchy, takže už jsem nějak v tom basketbalu se pohyboval od mládí. Byl jsi v dětství šikovné dítě, které bylo talentované na sport, jak jsi říkal, anebo jsi k tomu dostal až postupem věku? Tak myslím si, že každý jakoby sportovec je jako dítě takové šikovnější než ostatní, kdy vlastně dostane jakýkoliv sport do ruky, ať je to fotbal, basket nebo nějaký běh, tak prostě v tom vyniká, nebo jde to už prostě na něm poznat od mala, že je sportovec, takže si myslím, že už jako od mala jsem byl takové to sportovně založené dítě. A jaké sporty jsi třeba dělal před basketbalem? Tak takovou klasiku asi fotbal, nějakou atletiku. Dokonce jsem se i rozhodoval, jestli teda budu pokračovat dále v basketbalu anebo ve fotbale, ale nakonec to teda vyhrál basketbal. A za to jsme rádi. Snil jsi třeba v mládí o tom, že budeš sportovec, nebo jsi měl nějaké jiné povolání vysněné, třeba popelář nebo astronaut? Jo, tak myslím si, že popelář bylo takové vysněné povolání snad od každého malého dítěte, ale co bylo taky zajímavé je, že já jsem jako malý docela pěkně maloval. Dokonce jsem vyhrál i nějakou malířskou soutěž, jak jsem byl malý, byl jsem v novinách, jakožto malíř. Ale vlastně v tom, nevím, bylo to tak třeba do 7 let, kdy jsem vlastně převyšoval všechny ty ostatní děti tady právě v tom kreslení nebo v tom malířství, jenže s postupem času jsem se moc v tom neposunoval, takže už pak třeba ve 13 jsem kreslil stejně jakožto 7 lety. Takže pak jsem si říkal, že asi touhletou cestou by nebylo moudré se vydat. Jo, pěkný, pěkný. Takže předpokládám, že nějaké náměty na to, že bys mohl být profi sportovec, přišly třeba až na střední škole, nebo už si tomu věřil třeba v útlém mládí? Tak jako myslím si, že každý, kdo začíná dělat nějak ten sport, tak tajně doufá, že by se tím jednou mohl živit nebo hrát to nějak, na nějaké prostě top úrovni, což vlastně takový sen byl i u mě. Chtěl jsem vlastně se tím basketem živit, ať mě to baví a myslím si, že to se mi teda povedlo. Mm-hmm. A když jsme se bavili o tom teda, že v mládí to má každý sportovec podobně, tak byl nějaký vysněný klub, který si v tom mládí jako chtěl ho docílit? Zas tak úplně vysněný, ne. Mě spíš jako hodně zajímala už v mládí Euroliga, vlastně i doteď. Líbí se mi víc ten styl toho basketbalu, než je tomu třeba v NBA. Ale jako samozřejmě NBA je taky pěkná, ale jako takový ten jako dětský sen bylo, že bych si chtěl jednou zahrát Euroligu. Svoji basketbalovou kariéru si začal v Ostravě. Jak bys si vzpomínal na tenhle mateřský klub? Tak začátky byly krásné. Vlastně v ostravském klubu Snakes Ostrava, kdy jsem působil pod mnohými trenéry, se kterými jsem měl vždycky kladný vztah. Byli jsme i super parta, takže tam to všechno zapadalo do sebe. Takže na tento klub vzpomínám velmi pěkně. Mám radostné vzpomínky na tento klub i tam samozřejmě byly nějaké úspěchy, nějaké mistrovství republiky a tak dále, takže to jsou vzpomínky, které mi už nikdo nevymaže. A pod jakým trenérem se ti v mládeži hralo nejlépe v Ostravě? Těch trenérů bylo dost,
každý byl nějak specifický, ale ať už to byl Josef Trnka, u kterého jsem vlastně začínal, to jsem byl ještě úplně malinký. Poté vlastně to byl Dušan Hrdlička, to jsou taky super vzpomínky a vlastně nakonec jsem skončil u Patrika Smažáka, u kterého jsem myslím teda působil nejdéle, jestli se nemýlím, jestli to nebylo u Dušana, ale myslím si, že to je u Patrika. Takže tam, jak už to bylo v tom pozdějším věku, nějakých 17, 18, 19 let, tak samozřejmě ty vzpomínky se trošku liší od těch mladších kategorií, jsou takové intenzivnější, takže si myslím, že to můžu zhrnout, jako že to bylo fajn. Když jsme u toho, jaké chování nebo vlastnosti trenéra máš radši? Ať je klidný, nebo ať rád řve, nebo jak to bys popsal? Tak na trenérovi mám rád třeba, když je komunikativní, když mi vždycky dokáže říct třeba, co jsem udělal dobře nebo špatně. A zase nejsem úplně takový ten typ, co má rád ty klidné trenéry, protože občas mám rád, když mě někdo seřve, protože mě to dokáže vyhecovat. Takže určitě nějaký takový typ trenéra je pro mě ideální, komunikativní a takový hecíř. No tak to si v tuhle chvíli asi pod tím správným, co se týče tady toho přístupu. To se asi dostáváme k tomu startu profi kariéry. Jak jsi to vnímal v těch svých 18 letech, když tě kontaktovala Opava s nabídkou? Bral jsi jako dobrou adresu Opavu pro svůj další rozvoj basketbalový? Jo, tak určitě jsem si říkal, že Opava bude dobrou volbou, kde vlastně začít nějak ten přechod do toho mužského basketbalu. Vlastně teďka už tady jsem čtvrtým nebo pátým rokem s tím, že vlastně ten první rok jsme tu jezdili jednou týdně trénovat, takže už si myslím, že mi to tady celé tak přirostlo k srdci a taky je to už vlastně dlouhý čas, co tady působím, takže říkám, taky vzpomínky už jsou. Byla výhoda, že s tebou do Opavy šli tvoji spoluhráči z mládeže, jako Lukáš Bukovian a Jirka Štěpánek? Já myslím si, že asi když to celkově shrnu, tak jo, protože nebyl jsem sám, takže nějaká ta adaptace na to nové prostředí byla lepší z toho, že jsme na to byli vlastně tři. Takže já si myslím, že jako určitě za mě dobrý, že jsem na to vlastně nebyl sám, že jsme si třeba i s klukama mohli něco říct, co a jak oni vnímali nějaké ty nové věmy, tréninky a tak dále. Já myslím, že v tomhle si měl obrovskou výhodu, že i třeba my, kluci z Opavské rezervy, jsme tě všichni znali z nějakého dřívějšího basketbalového působení. Si myslím, že si tady opravdu adaptoval se lehce do toho celkového prostředí opavského basketbalu. Jo, musím si říct, že vlastně ať už s váma, nebo ještě s ostatníma klukama jsme se znali ještě dávno předtím, než jsem tady vlastně přicházel do Opavy, takže vlastně to nebyl úplně tak přechod do nového prostředí, ale už jsem tady nějaké lidi znal, takže ten přechod byl o to snadnější. A ještě když se zeptám k tomu přechodu z mládežnického do mužského basketbalu, jak jsi vnímal to? Bylo to pro tebe obtížné? Tak samozřejmě si myslím, že ten přechod z té mládežnické kategorie nebo z toho mládežnického basketu do toho mužského je vlastně těžký pro každého, protože v tom mládežnickém týmu to tak většinou bývá, že jste lídr, vlastně ta hra na vás stojí, takže vlastně proto i dostanete nějakou tu pozvánku do toho mužského basketbalu. Jenže vlastně až skončí tady ta éra, tak se vlastně dostanete do toho mužského basketbalu, kde si najednou připadnete, že vůbec nic neumíte, že proč vůbec hrajete ten basketbal, když vlastně ti borci jsou tady tak 10x lepší než vy. A i ty věci, ve kterých jste třeba vynikal v té mládeži, tak vlastně teďka se v nich prosadíte jenom jako stěžka. A samozřejmě ti staří a zkušení hráči tady nejsou moc zvědaví na nějakého mladého cucáka a nic mu nedají zadarmo, takže si myslím, že nejlepší možnost, jak přečkat tady to období a dostat se nebo se zapojit do toho mužského basketbalu, je, že si to nesmíte nechat pustit do hlavy, že a prostě furt makat a nepodléhat nějakému tomu tlaku tím, že vlastně vám teďka třeba něco nejde, ale vlastně s postupem času se pak můžete adaptovat na ten mužský basketbal, což vlastně bylo super to, že jsme ještě před úplným tím začátkem
našeho přechodu do Opavy tady jezdili vždycky ve středy trénovat, takže už tam proběhla nějaká ta adaptace na nové prostředí, ošahali jsme si ten mužský basketbal, takže si myslím, že i tady tahle ta možnost byla super pro náš pro naše následné zapojení do toho mužského basketbalu. Mě zajímá, dávali ti rozhodčí třeba sežrat to, že jsi tady nováček a jako mladý kluk v NBL, nebo jsi to nějak nepociťoval? Tak jako přímo sežrat si myslím, že ne, ale tak jako samozřejmě, když třeba nějaký 19-letý kluk najíždí do koše a je tam nějaký lehký kontakt s nějakým třeba zkušeným mazákem, tak je jasné, že ten rozhodčí to spíš, ne že úplně přehledne, ale vyhodnotí to tak, že to jakoby faul nebyl, takže ale zase si myslím, že to je jako správné těm mladým klukům zase úplně nic nebo něco dávat zadarmo. Je to jenom vlastně pro jejich dobro je nějak oťukat do té jejich pozdější fáze jejich kariéry. Ještě mi napadá otázka, měl jsi za svoji hráčskou kariéru nějaké špatné zranění? Zranění mě bohužel během mé kariéry potkali. Bylo to, měl jsem třeba dvakrát zlomený nos, což jde celkem dobře poznat, ale asi nejhorší zranění, co jsem měl, tak jsem měl kyčel, kdy jsem vlastně po kontaktu nějak tu kyčel necítil, musel jsem jít na operaci a měl jsem celkem dlouhou rekonvalescenci a to jsem se vlastně do dění basketbalu dostal asi až tak po roce, takže to můžu říct, že to bylo asi moje nejhorší zranění a doufám, že jsem si to vybral na hodně dlouho a už žádné takové zranění nepřijde. To i my doufáme. A když se ještě zeptám, co považuješ za své největší úspěchy v basketbalové kariéře? Tak největší úspěchy, když to budu brát teda jako na nějaké medaile nebo něco, tak určitě bylo super tady to finále v Opavě, vlastně v mém prvním roce. Skvělý zážitek bylo i to mistrovství Evropy, kdy vlastně byla plná hala domácích fanoušků, kteří burcovali vlastně domácí celek, kdykoliv jsme přišli do kontaktu s míčem jakoby hosté, tak prostě pískot přes celou halu, bylo tam možná tak 4000 lidí, možná víc. Takže to nebylo úplně příjemné, ale zážitek teda nezapomenutelný. No a jak se říká, každá mince má dvě strany, tak se musím zeptat na nějaké basketbalové lekce. Tak samozřejmě si myslím, že ta největší basketbalová lekce byl právě ten přechod z toho mládežnického basketbalu do toho mužského. A když už se budeme bavit přímo o tom mužském basketbalu, tak si myslím, že taková ta první komparace s týmem Nymburka, tak si myslím, že to byla dost, jakoby, nebo dost dobře nastavené zrcadlo, hlavně v tom směru, že ti borci to tam fakt berou profesionálně a snaží se do každých zápasů jít prostě naplno, takže si myslím, že i to vlastně je to evropský celek, takže pro mě jako pro mladého, když jsem sem přišel, tak to bylo dobrá lekce do budoucna. Takže si nebo jak jsi na takové věci reagoval, jako nejdřív se zavřel nebo hned si věděl, že prostě musíš utíkat do tělocvičny a začínat tam makat? Tak určitě jsem po příjezdu z Nymburka neutíkal tady do haly ještě odstřílet jako 500 nebo něco. Ale spíš jako tak do budoucna, když prostě jako vidíš ty kluky, že fakt prostě jako chtějí a nic nám nedarovali, tak i vlastně v tom finále pak, nebo ten první rok jsem s nima byl docela často v kontaktu s Nymburkem, takže to pro mě byla dobrá zkušenost. Hnedka tvoje první sezona v Opavě, jste skončili na druhém místě. Jak jsi to vnímal jako svou první sezonu v profi basketbalu? Tak samozřejmě bylo to super, byla to velká euforie, když si vzpomenu na finále, kdy tady byla plná hala, bylo to pro mě něco nového a v tu dobu neuvěřitelného. Vzpomínám na to rád, vlastně, když jsme hráli to finále, tak plná hala fandících fanoušků, to pověstné žluté peklo, po zápase se všichni fanoušci tady nahrnuli na hřiště, tak velká děkovačka, plácačka, takže já si myslím, že tady to bylo prostě super. Taky mě ještě zajímá, jak probíhaly tady tyhle oslavy druhého místa. Oslavy, no bylo to taková klasická oslava, ne úplně klasická, samozřejmě tam byl podtext toho druhého místa, takže jsme měli jako takovou větší motivaci slavit, ale
oslavili jsme to, jak se patří. To je v pořádku. Dostáváme se teď k Lize mistrů, která byla právě díky tady toho druhého místa. Tam jste upřímně s Opavou moc šancí neměli urvat nějaké pěkné výsledky, ale přeci jen dvě výhry tam byly. Jak bylo těžké hrát dvě soutěže najednou? Tak jako bylo to velmi náročné, zejména pak pro ty opory týmu, protože ti fakt točili velkou minutáž v obou dvou soutěžích, a což se pak následně i projevovalo, si myslím, že nejvíc v té Lize mistrů, ale i v té domácí kooperativě, kdy vlastně přišly nějaké zranění, takže jsme pak točili širší rotaci. Bylo to i hodně ovlivněno tou únavou, i jako samozřejmě ta basketbalová Liga mistrů má už teďka si myslím velkou úroveň, nebo už i tehda měla, takže nebylo lehké třeba někdy odehrát ten zápas v kooperativě a pak za nějaké 2-3 dny už být připravený na ten zápas Ligy mistrů, který byl dost rychlejší a fyzičtější, takže občas tak i se projevila nějaká právě ta úzká rotace, zranění, únava, a to tak někdy i dopadlo na těch výsledcích. No tak je určitě bylo důležité i cestování, protože to bylo dost jiné než jen po České republice. Máš třeba nějakou vtipnou historku, co bylo v těch hotelích, kde jste trávili dny před svými zápasy? Tak vtipnou historku asi ne, ale já moc to cestování úplně nemám rád, takže pro mě to je vždycky spíš tak za trest, zejména ty další trasy. Takže tohle to, neměl jsem to moc rád, to cestování, ale pak, když jsme se dostali na nějakou tu destinaci, tak už to pak bylo v pohodě, jak jsem se aklimatizoval. No a jak teda trávíš to cestování? Čteš si knížky, posloucháš podcasty, filmy, nebo co to je? Tak většinou mám stáhnutý nějaký film. Ještě teďka se i učím do školy vlastně po cestě, nebo se snažím udělat nějakou práci do školy, protože aspoň takhle si myslím, že to je smysluplné využít ten čas. A jinak se snažím jako odpočívat a psychicky se připravit na ten zápas, jak psychicky, tak fyzicky. Tobě se v Lize mistrů celkem i dařilo, od trenéra Čotka si dostával slušnou minutáž a taky se o tobě psalo v článcích Lize mistrů. Jak na to jako si reagoval? Četl jsi ty články, nebo jsi to nějak nevnímal? Tak jako samozřejmě jsem je četl, byl jsem za to rád, protože jak jsem říkal, tak ta Liga mistrů je už prostě teďka dobrá soutěž, takže jakýkoliv článek jsem byl rád. A myslím si, že jsem dostával dobrou minutáž na to vlastně, že jsem byl ještě docela malý, ale myslím si, že to bylo ovlivněno i tou užší rotací, ale samozřejmě jsou to skvělé zkušenosti, které mi už nikdo nevezme. V letošní sezóně je to podobně, co se týče té úspěšnosti, protože odvádíš fakt skvělou práci na hřištích. Co se liší od těch minulých, nebo kde ses nejvíc posouval, změnil si nějak svou přípravu, nebo kde byl ten klíč k tomu, ať se to takhle najednou rychle zlepší? Tak nějak, že bych přímo měnil přípravu, to se říct nedá. Myslím si, že to bylo dost ovlivněné tím, že vlastně odešli tři hráči, tudíž se nějak musel vyplnit ten herní prostor. Takže jsem vlastně dostával i více minut, za co jsem byl teda rád, a snažil jsem se to nějak tomu týmu vrátit. Říkal jsem si, že nejlehčí právě způsob, jak se dostat do té hry, bude jako obrana a doskok, čím jsem se vlastně dostal do takové té herní pohody, a zbytek už nějak přišel tak sám. V roce 2012 se stal vícemistrem Evropy s českou reprezentací do 20 let. Bral si tam, nebo využíval si tam zkušenosti z Ligy mistrů? Samozřejmě, že ty zkušenosti se tam jak z Ligy mistrů, nebo z kooperativy projevily. Byla to super jízda, kterou jsme zakončili druhým místem, i když jsem doufal, že bychom si mohli sáhnout po tom zlatu, ale ve finále byl vlastně domácí celek lepší než my, ale myslím si, že i to druhé místo byl skvělý úspěch. Byla tam nějaká euforie, bylo to skvělé, mám na to skvělé vzpomínky. To je dobře. Zajímá mě ještě, co pro tebe znamená nosit dres České republiky. Je tam velký rozdíl oproti tomu nosit dres jako s českým logem anebo s opavským jako dresem? Tak je to, rozhodně je to rozdíl, protože vlastně už tam nemáte napsané jenom ten klub, ale je tam vlastně celá Česká republika, kde jste se vlastně narodil.
A když před každým zápasem hraje vlastně národní česká hymna, tak je to prostě skvělý pocit, jde vám mráz po zádech prostě, snažíte se připravit na ten zápas a odvést co nejvíce zodpovědný výkon, protože víte, že už teďka za váma nestojí jenom vlastně Opava, ale stojí za váma celá Česká republika. Musí být super pocit, to věřím. Máme tady otázky od fanoušků, kteří měli prostor se tě na něco zeptat. Třeba Natálie Karen se tě ptá, jestli ti chybí fanoušci v hale. Tak fanoušci samozřejmě chybí, protože je to taková otřepaná fráze, ale ti fanoušci jsou prostě jako šestý hráč na hřišti. Je to něco, co nám pomáhá vlastně zlepšit náš vlastní výkon. Nevím, kdybych chtěl příklad, tak bych ti řekl, ať posekáš trávu, ale do sekačky ti nedá motor, tak ti to asi bude hodně blbě. Takže je to prostě takový pomyslný motor toho týmu, ti fanoušci, kor tady vlastně v Opavě, kde ta fanouškovská základna je výborná, takže fanoušci nám určitě na těch tribunách chybí a doufám v co nejbližší návrat. Dobře, ještě Ondra Výcha 27 se tě ptá, jestli jsi už přemýšlel nad tím, zda máš nárok získat cenu pro hráče s nejlepším zlepšením. Tak možná trochu mi to proletělo hlavou, ale nějak, že bych se na to zaměřoval, to se říct nedá. Prostě se pokusím teďka po téhle repre pauze navázat na nějakou tu herní pohodu, kterou jsem měl v té první nebo v té základní části sezony. A jak se to vyvrbí, tak se to vyvrbí. Tady bych zakončil téma basketu, i když to určitě tvoří velkou část tvého života. Ale chtěl bych to teď směřovat více na ten osobní život. Kolik ti toho volného času zbývá, ať už v sezóně nebo mimo ní, jak jej vyplňuješ? Tak samozřejmě nějaký ten volný čas tam je. Teďka jako mimo ten basket ten volný čas nejvíc zabere asi škola, ale jinak vlastně, když neberu tu školu, tak nejvíc toho času zabere asi nějaká jináčí sportovní aktivita, nejsem úplně člověk, který by rád jenom doma ležel, i když samozřejmě občas mám rád svůj klid, třeba po tréninku, když nebo po zápase, když je toho moc, ale když je volná chvíle, tak se snažím ji vyplnit nějakou prostě sportovní aktivitou, ať už to je nějaká chůze třeba po horách, nebo nějaký squash, cokoliv. Mluvil jsi o tom studiu, tak kdybys nám řekl, kde studuješ? A kam vedou tvé kroky v akademické sféře? Momentálně studuju na Ostravské univerzitě. Jsem teďka v třetím ročníku bakalářského studia, vlastně v dvojoboru pedagogiky a tělesné výchovy. A moje kroky zatím sám ani nevím, kde směřují, protože vlastně já jsem měl, nebo takový cíl vlastně jsem chtěl studovat vždycky fyzioterapii, ale to bych nedal dohromady s tím basketem. A samozřejmě basket u mě zvítězil tady v téhleté cestě, když jsem si volil jakoby školu nebo basketbal. Ale někdy do budoucna bych se chtěl třeba pohybovat tady v tomhletom odvětví, ať už to je třeba ta fyzioterapie nebo zdravý životní styl, nějaký nutriční terapeut. Chtěl bych se ubírat touhletou cestou. No, my všichni studenti víme, že se ve třetím ročníku píše bakalářská práce. Jak ti jde psaní? Tak bakalářská práce, jde to stuha, ale jde to. Píšu vlastně o dopadu výživy na kariéru profesionálního basketbalisty, takže vlastně i kontaktu hráče vlastně z kooperativy a zjišťuju různé informace do vlastně dotazníků, které jsou součástí této bakalářské práce, ale doufám, že to zdárně zvládnu a ukončím bakalářské studium. Ti určitě držíme palce, protože tohle téma je velmi závažné pro třeba budoucí vývoj mladých hráčů, ať se třeba více soustředí na to výživové poradenství. A teďka nějaké otázky k zamýšlení. Co je pro tebe v životě důležité? Ptá se uživatel se jménem Robík. Nejvíc pro mě důležité v životě je být šťastný. Asi bych to takhle jenom... A co to pro tebe znamená být šťastný? Je to nějaká domácí pohoda nebo? Být šťastný je takový celkem obecný pojem, ale říkám, i kdybych, nevím, hrál basketbal za druhou ligu a byl bych šťastný, tak prostě OK. No prostě, že ten moment, ve kterém žiješ, prostě musí být příjemný. Cítit se v nějaké pohodě, mít kolem sebe dobré lidi,
Asi takhle bych to řekl. Dobrá, dobrá. No a další taková otázka k zamyšlení. Nikol Golová se ptá, kde se vidíš za 5 let? Pět let je celkem dlouhá doba, když si to vlastně vezmu, tak před 5 lety jsem vlastně přišel tady do Opavy a od té doby uplynula dlouhá doba, takže sám nedokážu říct, kde se vidím za 5 let, ale určitě bych se chtěl v životě posouvat dál, takže odpověď na tuto otázku bude taková, že bych se chtěl posunout dál v životě. Posunout dál, to je pěkná. To je pěkná motivace, takže neříkáš, že budeš třeba nutně zůstat u toho basketu, ale posuneš se třeba v tom odvětví výživovém nebo někde jinde. Tak jako doufám, že ještě těch 5 let bych se určitě v tom basketu mohl nějak držet. Takže spíš jako tím druhým odvětvím bych se chtěl zaobírat až po té vlastně basketbalové kariéře, že teďka u mě hraje prim ten basketbal. Rozumím. Otázka pro všechny mladé kluky, mladé basketáky, ať už z Opavy, ale i z jiných klubů po České republice. Zajímá mě, co bys jim doporučil, protože ty jsi taková úplně ideální cesta. Je od té doby, co jsi tady přišel do opavského klubu v roce 2018, tak až po současnost, kdy jsi jako už oporou našeho celku, tak co bys jim doporučil, jak ty jsi makal, jak jsi k tomu přistupoval, k tomu tréninkovému procesu i jiné přípravy na zápasy? Tak jako určitě to nejdůležitější je samozřejmě trénovat, zejména pro ty mladé kluky, takže dokud je to možné, tak co nejvíc trénovat. Potom je tam důležitá taky nějaká sebekritika a posuzování věcí vždycky ze dvou stran, protože to vás taky může hodně posunout. Nejhorší je se vždycky zamknout do sebe a nepřijmout nějaký názor nebo kritiku vlastně z druhé strany. Takže to si myslím, že jsou takové nejdůležitější věci. Mě ještě zajímá, na sociálních klubu jsme mohli vidět, že jsi v karanténě pletl šálu. Dopletl jsi ji do zdárného konce? No, šálu jsem začal asi tak prvním centimetrem, který mi namotala mamka a od zbytku jsem se už neposunul dál, jak mi to nešlo. Děkujeme všem fanouškům za vaši pozornost a za vaši přízeň. Těšte se dále na další díly podcastu. Pro dnešek tady Kuba Slavík. My mu děkujeme za jeho čas a jeho odpovědi a snad brzy naviděnou a naslyšenou. Mějte se. Taky díky, naviděnou.